Tohle je LearnCheck Online. Díky, že posloucháte. V tomto podcastu pokračujeme v tématu bydlení. Nezapomeňte, že se můžete přidat na Telegramu do skupiny Čeština pro cizince anebo iLearnCheck. Budu moc ráda, když mě podpoříte na www.patreon.com/iLearnCheck anebo se stanete členy mého kanálu na YouTube LearnCheck Online. Dobrý den, dámy a pánové, dnes pokračujeme v tématu bydlení. Minule jsem vám povídala o tom, kde jsem žila a kde žiju teď, nebo aspoň trošku, a potom jsem začala mluvit o domě svých rodičů a právě v tom dnes budu pokračovat. Další dveře z chodby v prvním patře vedly na záchod do takové malé místnosti, kde byla záchodová mísa a malé umyvadlo a také zrcadlová skřínka. Vedle této místnosti byla sprcha. V tom domě jsme měli místnost, která byla jenom na sprchování. Byla to vlastně koupelna, ale opravdu to byl takový zděný sprchový kout. Já jsem ho používala moc ráda. Myslím, že je to dost praktické. A další místnost v prvním patře byl velký obývák. V obýváku kromě televize byl gauč neboli pohovka nebo sedačka a 2 křesla. A mezi nimi stál konferenční takový nízký stolek, na kterém byly nějaké časopisy nebo noviny a také ovladač k televizi. U zdi stála ohromná stěna, ve které byly hlavně knihy, ale také nějaké sklenice a porcelán, jak už to u starších generací bývá. Dál tam byla část pokoje, která byla takovou pracovnou. I tam byly nějaké police s knihami, nějaké knihovny, ale kromě toho tam byl také psací stůl a ještě jeden počítačový stolek s počítačem, s monitorem, klávesnicí, myší. Vedle byla tiskárna a skener a tak dále. Tak to byl obývák mých rodičů. No a když se šlo ještě po jedněch schodech, po jednom schodišti výš do druhého patra, tam byly ložnice. Byly tam 4 ložnice, ještě jedna koupelna s vanou a umyvadlem a ještě jeden záchod, zase se zrcadlem a s malým umyvadlem. No a nahoře, úplně nahoře v domě byla taková nízká půda, ve které byly krabice se staršími nepoužívanými věcmi. A střecha. Úplně nahoře jsme měli střechu. Tak takhle vypadal dům mých rodičů. Já jsem odešla studovat a když jsem studovala, bydlela jsem na koleji. Samozřejmě život na koleji byl odlišný od prostoru a soukromí, na které jsem byla zvyklá doma, protože tam musíte sdílet pokoj s druhými studenty. Ale měla jsem štěstí. Nemusela jsem bydlet s mnoha lidmi. Měla jsem vždycky maximálně jednu spolubydlící, která žila přímo se mnou v pokoji. A bydlela jsem buď jenom v takovém samostatném pokoji, ve kterém jsme měli také sociální zařízení, to znamená koupelnu a záchod,
jenom pro sebe a malou kuchyňku. To byla v podstatě taková pracovní deska s vařičem, malou ledničkou a pár skříňkami. Nebo jsem žila v takzvané buňce ještě s dalšími 2 studentkami a to byl vlastně takový malý byt, že tam byly 2 pokoje pro 4 studentky a společně jsme měli právě kuchyňku, která byla na chodbičce, na společné chodbě a také záchod a koupelnu. Když jsem dostudovala, přestěhovala jsem se do pronajatého bytu na sídlišti v paneláku a to byla garzonka. Garzonka to je takový velmi malý byt, je to jednopokojový byt, ale můžeme říct, že je to byt všechno v jednom. All in one. Protože máte jenom jeden pokoj, ve kterém je taky kuchyň. Nebo spíše kuchyňský kout. A ještě je tam koupelna, malá koupelna pravděpodobně. V mém případě záchod nebyl separátně, ale byl v té koupelně. No a neměli jsme tam balkon. Já jsem nezmínila, že u rodičů jsme nějaký balkon měli, ale moc jsme ho nevyužívali. Tak garzonka, kdybyste ji chtěli, kdybyste v ní chtěli bydlet a dívali byste se na inzeráty, tak ji poznáte tak, že v inzerátu bude napsáno 1+KK. Jednopokojový byt s kuchyňským koutem. Když jsem se z té garzonky stěhovala pryč, byla jsem... Hrozně jsem chtěla bydlet v něčem větším. Už jsem byla unavená z těch malých prostor a chtěla jsem více soukromí, chtěla jsem taky vyšší stropy v místnostech. A našla jsem byt právě v centru Prahy. Byl to byt 2+1 ve krásném starém domě na Žižkově blízko parku Rýgrovy sady. 2+1 znamená, že tam byly 2 místnosti plus kuchyň. Separátní, samostatná kuchyň. Také tam byla koupelna s rohovou vanou a byl tam záchod, který byl samostatný. V Česku je dost typické, že záchod bývá v samostatné místnosti, ale slyšela jsem, že v ostatních zemích to tak vždycky není. Řekla bych, že je to praktičtější, když žije v bytě více lidí. A jestli je to velký byt pro rodinu nebo dům, tak určitě těch záchodů a koupelen musí být víc. No, já myslím, že už jsem vám docela hodně řekla o tom, jak byt vypadá. Vidím, že jsem se dnes rozpovídala, takže myslím, že by to mohlo stačit. A příště si ještě o bydlení trochu promluvíme, ale potom už změníme téma. Zatím se mějte krásně. Nashledanou.